Takže zdar lidičky, já vás vítám u dalšího videjka z BioPro za Milana Baroše. Je to již čtvrtý díl, který natáčím, už je dost pozdě, takže budu mluvit trochu potiše, abych nikoho nezbudil. Wow, co tu máme? Nejdřív, než začneme hrát zápas, který hrajeme venku, tak bych vám chtěl ukázat statistiky týmu, našeho týmu, to není náš tým. Náš tým se jmenuje, ježiš, teď jsme Halmstadt, ne. Je to tak. Tady vidíte tabulku střelců, naší ligy. Milan Baroš se zatím nachází na krásném druhém místě za Rosenbergem Lamo, na který teda ztrácí hodně gólů. A já doufám, že ho dožene jednou. V asistencích není Baroš. Vidíte, že možná by mohl být náš. Není. Tak jo. Takhle jsem vám chtěl ukázat jenom statistiky. Nacházíme se na čtvrtém místě a teďka budeme hrát proti, ani nevím, jak se to čte, Junggrat, IFF. Tady vidíte, jaký má Milan Baroš na cíl na 4 zápasy a vidíte, že všechno zatím splňuje, ale ty asistence, ty jsou špatný, takže já jsem se rozhodl, že v tomhletom zápase teďka, co budeme hrát, tak se pokusím, aby Milan spíš nahrával, než stříhal góly. Samozřejmě, když to bude nějaká situace, která si to bude vyžadovat, tak budu střílet a nepřihrávat, ale uvidíme. Takže vítejte u čtvrtýho videjka teda a Milan rozehraje. A jdeme na to. Milan dostává míč. A Milan teďka dobře přihrál. Milan. A teďka přišel o míč. Což je hodně velká škoda. Mám to docela nahlas. Doufám, že mě uslyšíte, protože mám nahlas i ty zvuky. A teďka nevím, co Milan zamýšlí, ale... Myslel to dobře, ale... Bohužel... Milan fauloval. To je bohužel fakt. A já to trošku stlumím. Vidíte, stlumím komentátory, protože to není vůbec slyšet. Mně není slyšet takhle. Takhle. Tak. Takhle to nastavíme a jdeme na to. Milan teda měl tu první akci a bohužel selhal, ale uvidíme, jak se Milanovi povede dál. Teďka vidíte, že je v další akci, kdy už může jít sám na branku, ale zase přišel míč. To Milanovi teďka moc nejde. V posledních zápasech se vůbec neprosazoval. Já jsem teda FIFA Weekend dlouho nehrál. Takže mě když tak omluvte, ale teďka tady je Milan v krásný šanci, jde na branku sám. Chtěl vystřelit, ale bohužel, vidíte, že se mu tady zase něco, jaký atributy se mu zvedly. Ale dobře Milan teďka. A byl faulován, Milan byl faulován. Je to i hráč, který ho fauloval a uvidíme, jak si tímhle Milan, já to zkusím vystřelit, víte co? Nikdy nevíte, jak to může dopadnout a vidíte Milanovu střelu, ale brankář s ní neměl menší problémy, takže bohužel je stav pořád 0-0. Já se snažím hrát útočně, ale uvidíme, přece jenom taky musím myslet na bránění. Ano, tohle hráče měl Milan hlídat. Bohužel ho neuhlídal. A uvidíme, jak
tady povedou hráči dál. Tady vidíte, že teďka nás trošku zatlačil Djorgeng, nebo jak mi se to jmenují, Djorgeng, a tady vidíte střelu, ale dobře, dobře, dobře. Dobře od našich hráčů zahráno a dostali se z toho nejhoršího, což za to je chválím. Jo, můžete pochválit i vy v komentářích, můžete mi napsat, jestli tuhle tu sérii sledujete. Já ji mám hodně rád a teďka Milan bude centrovat. Rozhodl jsem se pro center, ale to nebyla dobrá. Jak se tomu říká? No, nebyla to dobrá akce, protože teďka Milan špatně zasáhnul. A může to hned napravit. A vidíte, že to napravil. No, teďka to Milanovi moc nejde. Ani spoluhráčům to moc nejde. Teďka vidíte, že Javo tady má trošku teďka prostoru. Ale uvidíme, uvidíme. Milan přece jenom je ještě mladý hráč. Já vám pak ukážu, jak vzrostly jeho statistiky. Ne. Ne. Teďka Milan vystřelil a měl radši přihrávat. To teda Milan teďka nevymyslel dobře. Z této šance teda nakonec nic nebude. Zatím je zápas takovej neslanej, nemastnej. Nic moc se neděje. Já doufám, že se něco dít bude. Já vám to sestříhám asi. Sice to je pro mě práce navíc, ale jako když tady nejsou žádný pořádný akce, ale teďka třeba nějaká přijde. Milan tady krásně vybojoval míč a běží. Běží do vápna a střílí. A my, Milane, Milane. Ty jsi to zase zahrál. Já to chtěl krásně dát obloučkem, ale bohužel trefil to vedle branky, takže ani ve 42. minutě jsme neviděli gól Milana, takže stav utkání je pořád 0-0 i před polčasem. To mě docela mrzí, ale tak co se dá dělat? Milan musí hrát víc pro tým. Musí přesně takhle bojovat. Snažit se vybojovat nějaké ty. A teď výborně zasáhla naše obrana. Ne, teď to Milan zbytečně odehrál, nechtěl to takhle samozřejmě. Jsem chtěl narávat, ale a víte, že Milan měl dobré hodnocení. A to je všechno. Prvního poločasu. Stav utkání je teda 0-0, při deštivém počasí. Milan měl nějaký dvě šance, jednu střelu, která šla mimo branku, jinak nic moc. Domácí nic moc nepředvedli. Snad skoro ani jednou nevystřeli na branku naší, což je dobře. Takže náš brankář Nilsson si docela odpočinu a my už se vrneme do druhého poločasu, kdy Milan chtěl být o dost aktivnější. Vidíte, že tady ležel hráč a byl asi zraněn, protože se držel za nohu, nebo za kotník. Za nohu se držel, ano, a pardon, přišlo střídání, nebo bude asi přijde střídání, kdy ano, už přišlo. Johansson vystřídal právě zraněného hráče. Jestli mám držet tohodle, jestli teda, jestli ty FIFA aspoň trošku rozumí. Tady Milan. Teďka nezasáh dobře a dobře. První dobrý zákrok. A vidíte, že Milan se
snažilo projít a zase vystřelila, zase vedle. Tak. Milanovi to dneska nějak nejde. Střílel jak se dalo, ale zase to netrefil mezi tři tyče. A vidíte, že už v 57. minutě byl Milan celkem vyčerpaný, jsem chtěl říct. Ano, byl celkem vyčerpaný, ale on chtěl ukázat vám, fanouškům, že má na to hrát za tento tým a přispět k nějakému gólu nebo něco takového. Přesně to přišlo v 60. 62. minutě, kdy Milan chtěl nahrávat už, ale byl sfaulován. Byl zatažen za dres. Bohužel z toho nebyla žlutá karta pro jeho bráncího hráče. A já jsem se rozhodl, že to s Milanem vystřelím. Milánek měl na to vystřelit, ale bohužel dopadlo to tak, jak to dopadlo. Brankář se zase chytil a já jsem se rozhodl, že Milan odehraje toto utkání do 70. minuty a pak ho vystřídám, protože už nemohl. Bylo to na něm vidět, že už nemá ještě takovou fyzičku, prostě, aby odehrál celý utkání. A teď už na tom byl Milan hodně špatně. Vidíte, že už ji odfrkával. Ale teďka tady Milan předvedl solovou akci a nekončí to gólem. Tak to je škoda. Milan se snažil s tím utkáním něco udělat. Věděl, že jeho hráči na to mají, aby něco předvedli, ale jsem se bál, že mě trenér vystřídá. To už se nakonec nestalo, což jsem se dost divil, protože ano, stalo. Milan Baroš teda nakonec odchází v 75. minutě ze hřiště a já jsem to simuloval. Simuloval jsem zbytek utkání. Byl jsem zdravý, jestli hráči dokázali dát gol nebo zkusit to ještě zdramatizovat, ale myslím si, že to nedokázali a dokonce jsme prohráli 2-0. Tak to vidíte. Takže po odchodu Milana jsme dostali dva góly, což teda Milana vůbec nepotěšili a Milan byl naštvaný a už se těšil na další zápas, který odehraje proti Helsingu doma. Tam se chtěl předvíst, ale to uvidíte až v dalším videjku. Takže zatím lidi, zdarec. Doufám, že se vám tento díl líbil. Bude to lajkovat, komentovat a sdílet. A já se s vámi těším u dalšího videjka za Milana. Zatím čus.